Skupina, která působila bez řízení a podpory ze zahraničí, potřebovala prostředky nejen na odbojovou činnost, ale v té době i na osvobození Ctirada Mašína, v Jáchymově vězněného za napomáhání k trestnému činu opuštění republiky. 2. srpna 52 veze automobil státního podniku Kovolis téměř 900 tisíc korun na mzdy zaměstnanců. Ve voze jsou řidič František Kočí, bezpečnostní referent Skokan, Ludmila Minaříková a účetní Josef Rošický. Tak jsme se rozhodli, že se jeden z nás oblíkne do uniformy milicí a myslím, že bratr od Vaška Švédy sehnal tu uniformu, to byly montérky. Já jsem s tím jet neměl, ale ten Rosický, to byl starý zaměstnanec, tak říká, Františku, přece mě nenecháš tady v tom a nebudu jedna drožku. Vaškova manželka ušila tu pásku a udělali jsme plácačku na zastavení. Vyskočí militář a zastavil nás. A já říkám, co si přeje? Vašek říká, soudruhu, my tady máme, vyšetříme nějakou věc ve vedlejší vesnici a prosím, vystupte z toho vozu a jestli se můžete legitimovat. Já jsem řekl, ano, budu, ale budeš se také legitimovat taky ty nás. Byl milici a no a on vytáhl pistoli a říkal, tady máš legitimaci. Bezpečnostní orgán vytáhl svoji pistoli a dal ji Vaškovi, tak jsem vyzval pokladníka a tu kuchařku, aby vystoupili z vozu. Ten pokladník byl přede mnou a v tom momentě, kdy on začal přecházet ten příkop, tak se otočil, vytáhl pistoli na mě a vyzval mě k tomu, abych dal ruce vzhůru. Já jsem se začal usmívat, jsem řekl soudruhu, to musí být nějaký nedorozumění a že já jsem skutečně policista. On si vytáhl na ně tu pistolku. No. On byl ve výhodě, on mě mohl zastřelit. Jenomže já jsem byl od něj asi dva metry vzdálen a udělal jsem, nemůžu říct, skok. Svědkyně Minaříková uvedla do protokolu vyšetřovatele, že Rošický udělal pohyb rukou do kapsy a Mašín zepředu Rošického objal. Před soudem vypověděla, že Josef Mašín na Rošického skočil. Dnes na kameru nechtěla hovořit. Vyrazil jsem mu tu pistoli z ruky, oba dva jsme padli na zem a v tom momentě jsem ho taky střelil tou jeho pistolí. Ve vyšetřovacím spisu je doloženo, že pistole, ze které se střílelo, byla skutečně majetkem Josefa Rošického. Já jsem chtěl sáhnout po svoji vlastní pistoli a když jsem šál do kapsy, tak jsem zjistil, že tam nic nemám. A já jsem byl v tom momentě neozbrojený. Ten bezpečnostní orgán, který tam byl, který skutečně měl zbraň, ten to přižil a možná žije ještě dneska. Ten šofér, ten žije ještě dneska možná taky. Ta kuchařka, to se nestalo taky. Ten pokladník nepřiznal, že je ozbrojený a byl to vlastně on, který mě tou jeho pistolí ohrožoval. Státní bezpečnost zajistila stopy, vše řádně vyfotografovala a zaprotokolovala. Ale ani poté žádná stopa nevedla ke skutečným aktérům ze skupiny Bratří Mašín. Nikdy to nebyl náš cíl lidi, o kterých se určitě nemůže předpokládat, že byli náš cíl, jako řekněme policisti nebo význační politikové, že jsme je plánovali zabít. My jsme chtěli, jak to bylo možné, jen vyřešit ve střílení. Lidi si neuvědomují asi, že v té době, když někdo měl povolení dostat pistoli, tak to byl prostě zatraceně dobře spolehlivý a prověřený komunista.